Tiché se slzy ceny rozkrývat. Tiché se slzy během. Než dál dosáhnu během stráne ve tajemným zemi objímáte. Vy hvězdy rozkrýváte. K stíny modra nebra. Vy truchlenci, jež rozsluzí vše se. Tiché se. Třeba Lenka není vůbec nervózní. Ne, to mi neříkej na záchod, já dost spolím. Ale já ti teďka udělám toho hodně tam, jo? Protože udělej máš jistotu, myslím si, že to potom nebude nutné. Musím ne, tak. Já bolest a hodně železa. No, to je základ. Protože jak přijde nerv, tak já jsem schopná prostě zhodit aj palku. Cítím to jako pevně. Uhodilo, kdyby do tebe uhodilo teďka, tak fakt. Víš, jako, že to jenom... Já jsem měla tak si to jenom se... Ty, připrav ty stáň! Ne, strašný lesů párka. Koupě, já jsem si kalentky nový, prosím. No to nás fakt zajímá. Začíná to světlama, že se... To jsou talenty, co? Jo. Začínáme. My s Haničkou vycházíme z... ...která se věnovala poezii jako jedné z hlavních složek dramaturgie. Aký som pekný? Krásný. Aký som pekný? Neodchádzaj. Pozor! Tak to bude slušný střih. Takže když budeme v průsedu od toho, tak budeme svítit tady tím záložním zdrojem, jo? Super muzika, to je nějaký koncert dneska?